nepatříme mezi nimrody, nicméně asi všichni víme, že zajíců v naší přírodě ubývá. A tak možná nepohrdnete receptem, který se nazývá králík jako zajíc. Návod na to, jak upravit králíka jako zvěřinu, nám poslala paní Vlasta Červíčková z otěvěku u trhových svinů, a to v rámci zákaznické soutěže supermarketu Terno. Ke kilogramu králíčího masa si připravte ještě asi 120 gramů cibule, 250 gramů kořenové zeleniny, 100 nebo 120 gramů slaniny, 70 gramů sádla, dále divoké koření, sůl, snítku tymiánu, šípkovou marmeládu, kysanou smetanu nebo šlehačku a trochu citronové šťávy. Nejprve je třeba připravit si základ. V tomto případě nechám rozpustit trochu sádla a na něm opečeme kořenovou zeleninu. Pokud chcete zeleninu opékat, a to je můj případ, tak je dobré nakrájet ji na stejnoměrné kousky. V tom případě se bude také stejnoměrně opékat. Pokud byste krájeli zeleninu na tenčí a silnější plátky, tak některá bude spálená a druhá ještě ani zdaleka nebude opečená. A o to opečení jde především. Tak, sádlo pěkně zavonělo. A nejprve je třeba právě opéct zeleninu a teprve potom přidáme nakrájenou cibuli a samozřejmě také si prošpikujeme králíka, tak aby tu zvěřinovou chuť měl opravdu věrohodnou. Kdybyste pekli cibuli hned od začátku se zeleninou, tak by byla daleko dřív opečená právě cibule a zelenina by ještě se nezačala opékat. Proto se vlastně nejprve nechá opékat zelenina a potom se přidává, když je ta zelenina tak spola opečená, tak se přidává teprve cibule, takhle stačí na hrubo nakrájená. Tak to je ta správná komínová slanina, kterou když vetkneme do jemného, vlastně takového bílého, světlého králíčího masa, tak vlastně z něj uděláme docela jinou chuť, jinou vůni. A o to nám vlastně v celém tomhletom receptu jde. Stejnoměrné řezy ze slaniny je třeba upravit tak, abyste z něj potom měli takovéhle větší nebo menší klínky, které vetkneme do masa. V tomhle případě králíčího stehna není třeba ani hledat, jak svaly rostou, ale spíš najít takové ty největší svaly, do kterých tu slaninu postupně vetknete. Záleží jenom na vás, kolik slaniny do té kýty nebo do toho králičího hřbetu zapícháte, ale když tedy to má být prošpikované, tak aby tam byl znát. Tak, zeleninka zavoněla. Vidíte, že se na okrajích už části opéká. To je znamení, že přidáme cibuli. Králíka máme prošpikovaného, tak už to bude teď všechno ráz na ráz a zbytek práce za nás pak udělá trouba. Pochopitelně je nutné toho králíka, tak jak je prošpikovaný, tak ho ještě je třeba pěkně osolit. Já vždycky vemnu tu sůl do té svaloviny a zeleninka už je téměř hotová, takže přijde na řadu opečení masa. No a budeme mít základ hotový. Tak, to je ono, toto voní. Tady si uděláme trochu místa, aby jsme toho králíka malinko opekli z prutka a nakonec do toho přidáme trošku divokého koření. A ještě přidáme snítku z tymiánu, který v té naší celé kompozici sehraje také svoji podstatnou roli. To je ono. Takhle se nám to maso krásně zatáhne. Navrch přijde ještě samozřejmě zbylá slanina, aby se rozpekla. Ještě trochu divokého koření, protože ten králík má být jako zajíc, tedy jako divočina. Takže v tomhle případě toho koření je opravdu větší množství. Malinko soli a
Jenom malinko vody na podlití. No a já si myslím, že můžeme s tím králíkem jako zajícem pomaloučku a jistě do trouby. Tak. Tak. A teď to chce tak hodinku, hodinku a půl podle toho, jak to králičí maso bude v kondici na 140 stupňů, tedy nižší teplota. No a mezi tím si můžete dát vařit brambory, udělat přílohu anebo si přečíst noviny. Celkem je to 55 minut, co se nám ten králíček takhle dělá. Řekl bych, že bude hotový. No jo, maso jako dort. Tak a teď si uděláme tady takový fígl, že si dáme část toho králíka i té zeleniny stranou a z té druhé části takhle jenom tu zeleninu, slaninu a samozřejmě i ten výpek dám do mixéru a vytvořím během chvilinky vlastně takovou variaci na smetanovou, ale samozřejmě zvěřinovou omáčku. A abychom tu omáčku doladili, tak tam přidáme ještě šípkovou marmeládu, kysanou smetanu a samozřejmě trošičku citronu. Prostě doladíme tu chuť. Takže šípková je šípková, jak říká klasik. A kysanou smetanu můžete samozřejmě nahradit případně normální smetanou, sladkou, ale ta kysaná v tom bude daleko chutnější a lepší. No a teď už úplně jednoduše. Přesně, chce to jenom malinko přikyselit citronem a je to úplně, úplně fantastická věc. Takže bude stačit tak šťáva z necelé poloviny toho citronu, jen to tady musím teď obratně zbavit těch zrníček. Ještě jednou promícháme a máme. Podívejte se na tu nádheru, jaká je to krásná omáčka. Chuti samozřejmě divočiny. K tomu přidáme pěkně upečené stehínko. Samozřejmě ještě tu další zeleninku, kterou jsme nerozmixovali. I ta si zaslouží být na tom talíři s troškou přírodní šťávy. No a malá přízdoba. A co říkáte, nemáte na to chuť? No já teda mám. Tak dobré chutnání.